Třeboni začíná platit nová obecně závazná vyhláška, která omezuje provozní dobu v restauracích v nočních hodinách. Má však jedno specifikum. Platí pouze v Krčínově ulici, která je dlouhá 30 metrů a je v ní jediná restaurace. Opozice se zlobí, že vyhláška je diskriminační a nekoncepční. Lidé si dlouhodobě stěžovali na hluk a nepořádek, který je spojený s provozem podniku nedaleko zámku. V noci se tu pohybovali opilci, kteří často křičeli a dělali nepořádek. Podle nové vyhlášky bude muset majitel zavírat o půlnoci a otevírat nejdříve v 7 ráno.